vás u mého druhého videa. Já jsem Láďa. Dnes se Star Wars sluší, protože jsme na krásném hřišti. A ty toho nech, nebo tě natočím. No a je tu prostě pěkné jau počasí. Tady prostě nějaká holka zlobí a štípe mě. Já ani kašlu. Panikaři. Panikaři. Jeremy má! Pozor! Nechte mě to házet! Vladu, přestřelka! Rychle! Jo! Rychle! Jsou tu hnusné zbraně! A musíme rychle reagovat! Takže rychle! Je to terorismus! No! Uvidíme se u třetího videa! Možná to bude Star Wars! Čau! Čau!